Já nebudu čekat tady si. Ale ho ne, protože to pár je čer. To pomůžka, nebudu čekat. Je pálí? Ne, nic za mě pálí. Po toho, to je příjemný. Jo, ale jak si to dá? Dobrý, já to udělám, nech to babi, já to udělám, já, aby. Já usadu. Jirko, tyhle na oheň nebo chceš? Na oheň. Ne. Má? Žičku asi. Jo. Oni to porazili tady někdo. Naházel to. Ah.
Thank you.